Jazdíme mestom, jazdíme all night. S tebou nie som low, baby, s tebou som high. Roztrhala si aj to posledné, čo som mal. Spálila dobre a zbúrala chrám. O tom sa pýtaš, ako sa mám. Zničený cit, zlomený srdce. Krv ve mne hoří, sem z toho zdrcem. Láska už zmizela, kdo mi ji vráti. Mám za je pozdě na to mít rád. Kytky skupy zachraňují, když umírám. Víš, já bez tebe umírám. Nízový vztah, držíš mě jako v řetězech. Zkoušel jsem volat, ale ty to nebereš. Jenom si čekala, až se to celý posere.